tak Honzo, vy jste dneska prolomili tu nepříznivou sérii, ty si to rozhodl s perfektním víkem. Mířil jsi, nebo to bylo na bránu poslaný na náhodu, řekněme? Bůh mi to perfektně dal. Počkal si jako zkušený hráč a já jsem přesně viděl, kam budu střílet. To, že to tam takhle spadlo, tak super pocit, jsem rád, že konečně jsem dal gola a ještě tak hezký, tak to už je navíc, ale mířil jsem. Jak bylo těžké to utkání, protože vy jste byli pod velkým tlakem po těch prohrách? Tak teď nám to nějak moc nelepí. Ono je to vždycky těžký po té jakoby sérii proher se zase zvednout, ale tým tady je výborný a já věřím, že půjdeme nahoru a věřím, že nás to dneska nastartuje. Už začínáte s Davidem Tůmou cítit za tu spolupráci z toho Ústí nad Labem, která v loni fungovala skvěle. Jo, tak s Davidem si nemusíme toho moc říkat. Tam je rozdíl akorát to, že když hráme tady doma, tak je to trošku jaký menší, ale to je jenom ozvyk a já věřím, že my si zvykneme a máme tam výborného centra, který nám to umí nahrát a dneska to jasně ukázal, takže věřím, že ta spolupráce půjde ještě nahoru. A myslíš, že dneska jste teda prolomili to prokletí, který se vás drželo do toho dnešního utkání? No já nevím, jestli je to prokletí, jako vždycky záleží na nás, že jo? Je to jenom na nás, jestli vyhrajeme nebo prohrajeme, že jo? Nikdo jiný to neovlivní, tak nevím, jestli přímo prokletí, ale dneska to vítězství bylo důležitý, hodně důležitý a potřebujeme získat trošku sebevědomí a věřím, že to půjde nahoru.